Hlavní trenér juniorské reprezentace Tomáš Martiník po historickém postupu do finále mistrovství světa. Tomáši, obrovská gratulace, jak se tohle poslouchá? Posloucháte to skvěle. Myslím si, že bylo na čase už to konečně prolomit a ještě takovým způsobem, jak se nám to povedlo. Je to takové prostě, jo, super pocit, ještě to musí chvilku, teď to v nás vybuchlo. Chvilku si to užijeme a ještě si jdeme zítra pro vítězství, takže ano, prostě tohle to jsme chtěli, to byl náš sen, cíl, zvládli jsme to, super zápas. A hlavně bych chtěl pozdravit Kačku Vachudovou za celý tým, protože tohle to chvilku trošku nás to srazilo v páté minutě a bylo to vítězství pro ní. Rozhodně pro ní. Na tohle jsem se chtěl zeptat, v utkání se dostali do brzkého vedení, ale pak se smolně zranila Kačka Vachudová. S týmem to hodně otřáslo. Jak je tohle nepříjemné pro trenéra? Hodně otřáslo, prostě viděli, že leží skuhra. A bylo vidět, že samozřejmě to nerozdýchá, tohle to prostě týmu, bylo vidět, že holky se na ní naklonili a je bylo třeba co nejrychleji holky od toho dostat a soustředit se a bylo vidět, na chvilku jsme dostali gol, ještě možná i z tohoto, ale bohužel to se stává a my jsme na to museli zareagovat, ale Sofie Skalíková, která naskočila za ní, zvládla zápas výborně a jak říkám, tohleto vítězství je pro Kačku. Švýcarsky se potom dostali do vedení, od té chvíle se tahali za kratší konec. Jak těžké bylo udržet s tým v té koncentraci a aby pořád nepolevol? Ale tak bylo to 1-1, potom jsme dostali, vlastně se ten zápas se přelíval pořád. Chvíli jednou vedli Švýcarky, potom my, potom zase Švýcarky, pak jsme to srovnali, vyrovnaný zápas. My jsme celý zápas si myslím, že hráli poměrně to, co jsme chtěli. Bylo to super, do útoku, do obrany. Myslím, že postupem času jsme se dostali čím dál víc do šancí. Možná jsme jich nakonec měli i více než Švýcarky, nevím. Aspoň jsem tak nějak cítil i v tom prodloužení. A zase, no, prostě pár situací. Vyloučení, prostě gol oslabení. Naštěstí jsme zvládli powerplay. Jo, zápas jak má být asi, no. Ty jsi ve třetí třetině stále hru na dvě liney, dal si k sobě dvě nejmladší hráčky, Anu Brucháčkovou a Karolínu Klubalovou. Nakonec se vlastně tady ty hráčky postarali o vyrovnání, tak jak jsi spokojen se svým trenérským tahem? Já nebudu, já nechtěl bych něco říct, ale asi to neřeknu, prostě povedlo se to a se v podstatě i Tereza Matýsková, taky na těch mladších, prostě zahrála výborný zápas a to je vlastně jedno, prostě, jo, co předvedla Karolina Klubalová s tou krosovou nahrávkou, prostě, jo, čekal jsem, že něco podobného dokáže předvíst. Utkání potom dospělo do prodloužení, jaké to byly nervy pro tebe na střídačce? Nervy to byly, myslím, že pro všechny v realizačním týmu, protože takovýhle porážek, prodloužení a na penalty a podobně si myslím, že ten konkrétně ženský florbal měl hodně a rozhodně jsme nechtěli se přidat k tomu, takže bylo to opatrné. Myslím, že jsme tam měli víc šancí, nakonec zase poslední možná golovku, nakonec měli Švýcarky. A penalty, no dobrý, no, tak jako zvládli jsme. V nájezdech Monika Šilová nepustila ani jeden nájezd, byl i to jeden z klíčů toho úspěchu? Jo, no, tak jako, když golmanka chytá všechny nájezdy, tak se musí vyhrát, no, takže, a my jsme dva dali a v tu chvíli to stačilo, takže super, Monča ty penalty zachytala výborně, respektive já jsem dvě nebo tři ani neviděl, nedíval jsem se, takže jsem ji neviděl, jak je chytla, ale chytla. Zítra vás čeká od 4 hodin finále, soupeře ještě nevíte, jak se na ní připravit, co teď bude nejdůležitější? Nejdůležitější bude teďko v úzovkách přežít ty oslavy emočně, to znamená užít si je, protože bez toho to nejde a věřím, že holky teďko do večera prostě si to užijí. Zítra se hraje ve 4 hodiny, takže si myslím, že bude dost času na regeneraci a na přípravu. Švédky nějakým způsobem máme načtené, hráli jsme s nimi, kdyby to byly Finky, museli bychom se připravit samozřejmě trošku více a důkladněji a uvidíme, ani nemám vysněného soupeře, ale OK, finále se Švédkama není špatné. Tomáši, děkuji za rozhovor, gratulace k historickému postupu a zítra budu držet palce. Děkujeme fanouškům za skvělou podporu a doufám, že jsme jim udělali hodně radost a že ji uděláme ještě i zítra. Taky.